Jo, dobrý. Takže dobrý den. Já vás vítám u dalšího videa o podnikavosti, kde se budeme povídat právě o tom, jak správně prezentovat. Je to nový téma, který s vámi chci rozebrat, je to o prezentaci a o tom, aby si vědomě. Mám jít odsud pryč? Já tady natáčím. Já mám tady video. Jdi do kuchyně. Jak se snažit mluvit k svým publiku, jak být zajímavý, jak je bavit. A takže... Takže vítejte u posledního levelu. Prezentace je úplně všechno. Máte-li skvělý řešení, ale špatnou prezentaci, u nikoho nikdy neprorazíte. Kde vlastně využijete svou prezentaci? No úplně všude, kde chodíte a kde mluvíte o svém projektu. Já totiž nemluvím o té typické prezentaci, kde stojíte před projektorem a čtete slajdy z PowerPointu. Ne. Tuhletu prezentaci totiž tolikrát v reálném životě nezažijete. Existuje prezentace, která se říká elevator pitch. Je to něco, co se nejblíže podobá realitě. V minulosti bez internetu, když jste potřebovali pitchnout někomu nápad, museli jste za někým vlivným. Za někým, kdo vás vyslechne a třeba vám dá peníze, aby se mohli ten váš nápad zvládnout. Když takový vlivný člověk jde ráno do práce, do svého mrakodrapu, tak z přízemí až do své střešní kanceláře, to je nějaká štreka, že jo? A vy to chcete využít. Takže jdete s ním do výtahu, odkud nemůže utéct, a začnete svůj elevator pitch. No a než ze spodního patra vyjede výtah nahoru, vy musíte mít svůj elevator pitch dokončený. Se vším všudy. Prezentace v podobě elevator pitche má na nejvýš 30 sekund. Když na někoho chcete poprvé zapůsobit se svým nápadem, tak je elevator pitch tou správnou formou. Dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu show Elevator Pitch. Lidi obvykle nemají rádi nikomu něco prodávat. A proč? No protože se bojí, že toho druhého tím otravujou. A co lidi nesnášejí ještě víc než prodávání? Nechat si něco prodávat. Když vás na ulici někdo zastaví s tím, že vám chce prodat voňavku, vyvěšit vám něco z rukou, anebo že za váš hlas vyžene zlých imigrantů z našeho státu, není to obvykle moc dobrá zkušenost. Když budete pitchovat, a to cokoliv, musíte chtít vašemu hrdinovi pomoct s jeho problémem. Pokud váš hrdina tento problém nemá, a nebo vycítí, že z něj chcete prostě jenom vyrýžovat prachy, tak uteče. Buď myšlenkama, anebo prostě fyzicky vezme čáru. Prezentovat budu náš reálný projekt, Content Combat. Je to 48-hodinová marketingová soutěž, ve kterých se začínající marketáci perou o pozornost. Jak to probíhá? Za prvý, dostanete na starost fiktivní firmu, za druhý, vytvoříte marketingovou strategii, a za třetí, jdete se bít. To znamená, jdete postovat content na sociální sítě. A ten, kdo to zvládne nejlíp, vyhraje titul Content Mastera. My budeme hledat a oslovovat potenciální účastníky pro tuto soutěž. Za prvé, nejdřív musíme vědět, na koho mluvíme a kdo proti nám stojí. Momentálně se nacházíme na konferenci pro startupy. Tohle je Šlojmo. No pojď. Tak. Toto je Šlojmo, naše typická cílová skupina. Je mu 22, je to začínající markeťák a pracuje v technologickém startupu. Váš pitch, jak už víte, musí být hodně, hodně krátký. A to neznamená, že vašemu protějšku to tak bude připadat. A proto musíme nejdřív upoutat jeho pozornost a pořádně zaháčkovat, aby vlastně chtěl slyšet to, co mu budu říkat. Poutejte třeba vaším vzhledem, nebo vaším tónem hlasu, a nebo vlastně tím, co říkáte. Nejlepší je ale kombinovat všechny tyto tři možnosti dohromady. Zdarec, Šlojmo! Jo, čau, tady až. Prosím tě, koukal jsem na té vaše sociální sítě. Jo, já jsem taky markeťák. A hrozně se mi líbilo. Koukal jsem na té vaše sociální sítě a musím říct, že se mi to hrozně líbilo. Jak se vlastně chcete odlišit a docela se vám to daří. Jo, já jsem taky markeťák. Hodil jsem mu tam i jeden kompliment z toho důvodu, abychom navázali trošku lepší vztah a začali na dobrou notu. Ale důležité je u komplimentu, že musíme vždycky myslet 100% vážně. Nemůžeme se prostě tahat z paty. No, víte, co tím myslím. Na tobě vlastně stojí to, jak vaše firma i váš startup bude působit na veřejnost, což je sakra těžký úkol. A vím, že úplně ne každým úkolem tebe to dochází. Vymyslet přeci jenom obsah, který budeš dát na sociální sítě,
sválat komentáře od lidí a ještě tomu třeba postovat pravidelně. Musí to být hrozně těžký, když je na to sám. Shrnu jeho problém a vyjádřím empatii. Pokud vím, o čem mluvím, tak ten druhý to pozná a bude chtít slyšet víc. Pokud vás třeba bude chtít doplnit nebo se něco zeptat, nechte ho. Dobrá, Šlojmo, jsem taky autorem jedné marketingové soutěže, která by tě mohla naučit líp postovat, plánovat své příspěvky, líp cítit na svou cílovou skupinu a hlavně díky tomu ušetří hrozně svýho času. Máme za měsíc vlastně další akci. Měl bys o to zájem? Teď mu představím řešení na jeho problém. On má pak několik možností. Buď na to kejvne, nebo řekne ne, nebo řekne, že nevím. Každopádně tak či tak už ví o vašem projektu a časem, i když se řekne ne, tak se k němu může vrátit. Tento krásný příběh končí tak, že Šlojmo se stane účastníkem Content Combatu a všichni žijeme šťastně až do smrti. Vracím slovo do studia Tadeášovi. Co teda dobrá prezentace musí obsahovat? Lidi zbožňují příběhy. A taky vaše prezentace by měla nějaký příběh vyprávět. Jaký ale příběh má vaše prezentace vyprávět? To je docela jednoduchý, protože vy ten příběh už dávno znáte. Vy totiž prezentujete problém nebo potřebu, který váš hrdina má. Pak přijde rádce, vy, a dáte mu vaše řešení. A hrdina potom končí úspěchem. Tyhle ty všechny věci musíte nějakým způsobem prostě narvat do své prezentace. V jakýkoliv formě a v jakýmkoliv pořadí. Buďte jiný a zajímavý, ale jenom pro svou cílovku. Rozbít na začátku vaší prezentace vázu nebo okno, nebo si tam tahat Štěpána, to nemusí pro každou cílovku úplně snesitelný, že jo? Už můžeš jít domů, Štěpáne. Okay. Prezentujte do nekonečna. Pořád opakujte dokola, dokud si nebudete svou prezentací úplně jistý. A znova, používejte příběhy a metafory. Vysvětlujte věci jednoduše a na základě nějakých jednoduchých příběhů. A hlavně, nenuďte a nebuďte ustrašený. Toho dosáhnete jedině tak, že budete neustále trénovat, pořád dokola prezentovat a vylepšovat váš scénář, dokud to nebude úplně tip-top. Nelžete. Co ti myslím? No jednoduše, když říkáme nějaký příběh nebo příhodu, máme obvykle tendenci přibarvovat. A tady bychom úplně neměli. Buďte absolutně upřímní o svém řešení. Vyzvedněte vaše silné stránky a nevymýšlejte si nový silný stránky, který nemáte. Na to byste potom mohli brzo doplatit. Vždycky se postavte za to, co děláte, protože pak váš názor bude mít nějakou váhu a získáte si respekt. A to je při prezentacích hrozně důležitý. Tohle to je poslední level, který zakončí celý tenhle ten dlouhý quest. Já se vám tedy tímto loučím. A děkuju vám, že jste mnou prošli celý quest až sem. Do posledního levelu vám teda přeju hodně štěstí.